lidi, tady je Tari. Vova. Čau, a tady Jay. A vy někdo toho na videa, a nebo hned to, kde se právě nacházíme. Na hajzlu. Dneska tu máme videjko Hráč nebo sráč. My doufáme, že se vám bude líbit. A jsme všichni hráči samozřejmě. Když jsme vyšli z hajzlu, tak to jsme spíš sráči, ne? Jdeme na to. Jay, hráč nebo sráč? Vždycky hráč. Jo, tak jo, tak mi napadlo na rosičku. Aha. Tam toho pána vzadu, jo. S tím kloboukem. Ten co teď tak kusíš, jo, kusíš no. Jeho klobouk a skočíš backflip s tím kloboukem. Ty jo, no, tak jo. Můžu si půjčit klobouk a skočit v něm salto? Dík moc, on mi asi spadne, ale... Nice, já moc děkuju. Super, čau čau. Jak nic, kámo. Ale pěkný saltíčko. Ty s tím telefonem v ruce, kámo. No, počkej, nenatáčel se starým někdy? Tohle je Tari. Nazdár, kámo. Čau. Když jsem byl malý, mega jsem na to jako vzal. Jo, to mi říká hodně lidí. Jo, věřím, věřím. Tari, no? Hráč nebo sráč? Hráč! Tak, vidíš tam ty koše? Normálně vlezíš do toho košu s plastem a až půjde člověk, tak vylekáš ho. Co? Vyskočíš to? Jo, kámo. Když to stane infarkt nebo něco. Ty tam budeš úplně, budeš dělat, budeš tak jako píkovat, víš co, až dobře. Někdo půjde, kámo. Podrž věc. Let's go. To normálně, jak to musí. To je hovado. On se tam nevejde, on už je tlustej. Jak to mají ty lidi úplně na háku? Tak. Jo, jo, jo. A oni tam jdou vyhodit něco do toho. Hej, oni normálně. Oni tam si něco vyhodit do mě vyleká, lol. Ty se posrali, kámo, to tady se posrali. Bova, hráč nebo sráč? No jasně, že hráč. Tak najdi nějaký holky a nech si dát facku. Aspoň, že musím vlézt do popelnice. No, tak jo. To jo, tak ale jo. Asi bych nechtěl facku. Okay. Holky, můžete mi dát facku, prosím? To na ty vole, dělej. A už bude? To je premiéra moje. Tak, bude facka? Co to je? To chce víc? Bože, jo. Dělej. Ale šetřej ho. Oh, yes, dal jsem to. Dobře. Není krev, není krev. Dobrý. Takže jdeme dál, ne? Hej Tari, hráč nebo sráč? Hráč. Tak běž tamhle za tím pánem a zeptej se ho, co by chtěl k jídlu a to, co si vybere, mu koupíš. Prosím. Děláš no, dobrý smutek. Jo, to jo. Tak jsem hráč, no. Tak, tak jo. Let's go. Teď řekne, dobrý den, pane. Máte hlad? Dobrý den. Já se chci zeptat, já bych vám rád koupil něco k jídlu nebo k pití. Máte na něco chuť? Prosím? Na pivo. Pivo? No. Pivo chcete? A jaký pijete? OK, tak chce pivko, já jsem si to myslel, že budou chtít alkohol. Já bych to úplně nepodporoval. Já bych to asi taky to úplně nepodporoval. Ale on čeká ode mě, tak já mu jdu koupit pivko, když... No. Já jsem mu to slíbil. Ne, hele, ono jde o to, že jsem na něj koukal, koukal jsem mu do očí a řekl jsem, za chvilku jsem tady s pivem. Já jsem mu to takže slíbil. Ti důvěřuje. Jo, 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 já dobře. Nechci jakoby prostě zkoumat. Já mu pivko koupím. On si vybral svůj osud. Přesně tak. On si mohl říct o banány, o cokoliv. Já bych řekl, že bude rád za vychlazený pivko. To určitě. Koupíme mu plzničku. Tak jo. Nastavíme to. Potřebuji potvrdit, že je 18. Já nevím, jestli máme 18. Nice. Máte banet. Mějte se. Vovčíku, hráč nebo sráč? No tak samozřejmě, že hráč. Takže najdi jakoukoliv osobu tady a zkusí naučit flika. Flik je přemét jakoby dozadu. Hodně štěstí, kámo. Tak co třeba hvězdu aspoň? Ne, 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 flika, flika. Hej, Vova, tamhle jsou dvě. Běž! Čau, holky. Nevím, jak začít, ale... Já... On má prostě dobrý úkoly, prej. Já vám ukážu, můžete jen podržet mobil, já vám ano. Ukážu, to je takový, že dál se postavíte a... Děláte něco takového, já vím, že to může vypadat těžké, ale... Já myslím, že bychom to mohli zkusit. Pojď, zkusíme ne. To. Já tě budu jistit. Podržíš mi mobil, nějak tak, můžeš podržet, nějak... Tak, dál se postavíš. Ano. Počkej.
No to by se nepostavil spíš bova. Zpravíš se? Teď! Cože? Ne! Tak jo. To byl nejlepší flik, co jsem vyviděl, ale že člověk... Nejlepší flik, jo, to říká každý pěkný holce, určitě to byl nejhezčí flik, co jsem kde viděl. Čo? Cože? Chápete to, že ona to dala tahle na poprvé? Ne. No, já to chápu. Ona to určitě uměla, ale chtěla, aby si na ní šáhl. Vova, hráč nebo sráč? Hráč. Hele, vidíš toho porce? No. Tak se ho zeptej, jestli by tě v tom vozítku nesvezl, jo? Tak jo, to bude sranka. Pane, můžu se zeptat, dobrý den. Mohl byste mě svést v tom, kdybych se tam nějak narval? Že bych se tam posadil, aby byste mě svezl. Protože... No, tak. Ze srandy. A co řek? Že běž ti říkám. Fakt? Tak nic, tak to nevyšlo. No. Hele, ale můžeš to zkusit ještě na jeho kolegu tamhle vedle. Tak zkusíme, pojď. Počkej. Můžu se zeptat, mohl byste mě svést, kdyby se tady posadil, aby byste mě svezl v tom? Jo? To nejde. Ne. Nejde? Pojedou mistři a půjde své. Aha. Ale děkujeme za ochotu. Hej, on byl hodnej. Jo, ale oni nemůžu asi. A on řekl, jo, klidně, sedni se, tě svezu, týpek fakt ho chtěl svíst. Hey Jay, no. Hráč nebo sráč? Já nevím, ty, když jsme na takovémhle místě, jak se bojím říct, jako hrát. No, dobře, hráč. Půjdeš a mezi lidma zařveš, že budeš táta. Jo. A oni ti začnou to skázat, takže řekneš, se svojí ségrou. Se svojí ségrou? Cože? Jo, lidi, jsi táta! Se svojí ségrou! No to fakt, on to fakt řekl. No to fakt řekl. Taková ostuda. Horší už to nemůže být. Hej, tady. Hráč nebo sráč? Ty vole, hráč. Tak v tom případě vylez tamhle nahoru na tu větev a začni tady dělat velký bugr o tom, že se bojíš vejšek a ať tě někdo sundá. Jako fakt? Jo. Ta paní se divila, jak kůři, tak to byly vtipy. Takhle dobrý? Jo. A tam se pomoc! Já se bojím vejšek! Pomoc! Kámo! Zachraň mě! Počkej, skoč šipku, já ho sundám. Skoč šipku. Co blázně, ždík? Ne, já posu! Teď spadnu! Co zbláznil? Co? Pomoc! Já se, jak jako pusce, teď hodím záda, ty vole. Vůbec. Pomoc, zase bojí vejšek. Kámo, může mi někdo pomoct? Ty vole, ty výška, já se bojím. Hej, mě úplně odumřelo před loktí. Mám ho stvrdlý pořád. Hej, Vova, mám tu růži. Hráč nebo sráč? Hráč. Sežeru. Ne, tohle má jiný účel. Najdi nějakou pěknou holku nebo někoho. Je mi to jasný, chodím za samým. Protože, za jasný, a daruj jí to a řekni, že jí miluješ. Volnej, řekni, že jí miluješ, jo? Tak jo, jo? Tak jadu. Ahoj, chtěl bych ti darovat tady tu růži, protože jsi hezká, jak je ta růže hezká, tak jsi taky hezká, tak prosím, hezký den. Už jsem říkal úplně blbosti nějaký, ale asi to nevadí, protože jsem improvizoval prostě. Ale líbilo se jí to? Jo, je šťastná, podívejte se, jak je šťastná. A co jsi řekl? To už potom nevím. Jak nese tu růži úplně šťastná? Ty jsi obšťastnil holku! Oj! Vova, hráč nebo sráč? No, hráč. Ne. Tak běž za někým, ať ti zaváže kaničku. Za kýmkoliv. No. Ok, zkusíme toho pána. Dobrý den, pane, omlouvám se, že ruším, ale já bych potřeboval pomoc. Máma mě nenaučila zavazet tkaničky, jestli bych vás mohl poprosit zavazet mi tkaničky. Ne. Ne. A nebo vás? Já fakt neumím. Ne? Nebo můžete, prosím? Mě pobříte, tak tak jo, díky moc. Ježišmarja. No jo, ale já se zase nebohnu.
Ona mu fakt zaváže tkaníčku? Jo, tak. To si děláš, prdelka. To byl sociální experiment, jenom máme natáčíme video, tak jestli vám to nevadí, že to můžeme použít? Jo, tak díky moc, díky. Díky. Hezký den. Kámo, jo? Jo. Ty jsi poprosil? Jo. Tady, hráč nebo sráč? Hráč, kávu. Tak si tady stoupni do fronty a popros, ať ti dají trdelník zadarmo. Zadarmo. Tak dobrý den, prosím vás, dodám. Malinký, nějaký nepovedený. A co má něco k vyhození? Ale o, to je ale hezký ekologický. Máme stále hezký, tak my nebudeme vyhazovat. Takže, kde se dělá? No vám se tady nějaký líbí. Líbí, ale já nemám kolik peněz. Máte, tak hezký kluk a nemáte. No dobře, tak já si dám to nejlepší, co máte a zaplatím si to, no. Zkusil jsem to, no. Koukej na to, natoč si to. Yes. Vy jste hráči. To znamená, za náma je restaurace, taková zahrádka, tak tam vlítněte a řekněte, hele lidi, chceme vám ukázat triky. Salto, kork. Prostě něco a skočte synchronizaci korka. Tak jo. Jo? A doufám, že uslyšíme potlesky. Dobrý den, chtěli bychom vám ukázat salto. Chcete se na to podívat? Tak. Co na to říkáte? Děkujeme, díky, nashledanou. Jo, tak můžeme zmrzku. Vanilkovou. Klidně, vanilkovou. Děkujem. Dostaneme zmrzlinu zdarma. Děkujeme zmrzlinu za salto. Jo. Oh. Let's go. Nice. Naschle. Dostali jsme zmrzku. Juhu. Hoši, já chci taky líznout, prosím. Tak jo, Jay, hráč nebo sráč? Za tuhle zmrzlinu, jasně, že hráč. Tak udělali voflipo auto. To tohle auto? Jo, to vydrž, to je pěvný dost, pojď. Ty krávo. Se zmrzlinou. Ty sorry kámo, to je sranda jenom. Ježišmarja, máme problém. Jdeme pryč, vole, jdeme kluci. To není sranda tohle. Ty vole, ještě, hej bacha, jede na nás. Kámo, počkej, hráč nebo sráč? Hráč nebo sráč? Hráč nebo sráč? Udělaj backflip. Nazdar, kámo. Čau. Hvězda, kámo. Frýskut. Teď ho můžeme označit. Lidi, my doufáme, že se vám tohle video líbilo, protože jsme na konci Vítka a určitě sledujte kluky na jejich sociálních hlavně sítích. Hlavně Vovův kanál sledujte. Sledujte jo, Vovův protože kanál. Já rozjíždím YouTube zás, zpátky jsem se vrátil. A tohle jsou naši starý známí, ahoj. Všechny sociální sítě naše dole v popisku pod videem. Já se s vámi loučím, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupaťoučkých videí a řekněte čus. Čus. Čau. Čau. Samozřejmě reklama musí být. Enjoy the moment. Zvu vás na Tarikem, na workshopy, dole v popisku máte všechny odkazy, já se s vámi loučím. Čau!